fire. Takže čašu lidi, teda smakte taky pěstit a vás vítám u našeho dalšího videa, ale jak už jste již nejspíše poznali, tak tohle to není takové, dá se říct, není to takové prostě video, ale je to spíše talk nebo informačka a je to vlastně o tom, že já bych vám jenom chtěl vzkázat, že tento víkend, což bude 1. a 2. prosince 2012 samozřejmě na YouTube ode mě bohužel nepřibude žádné video, chtěl bych se vám za to omluvit, je to vlastně proto, že tento víkend prostě jedu, v sobotu jedu někam na celý den, takže to nestihnu uploadnout. A v neděli jedu vlastně... v neděli bych to možná stihl uploadnout, to ještě uvidím, ale to vy ovšem uvidíte uvidíte na tom YouTube v tu neděli. V tu neděli to bude tak, že já vlastně jedu, nebudu říkat kam, prostě jedu někam jinam než v neděli, abyste si nemysleli, že jedu na celý víkend někam. A vlastně budu tam sice asi jenom do půl čtvrté nebo nějak takto, ale od těch půl čtvrté nebo tak, nebo od čtyř, nebo což je od 16.00, jdu na partičku, pokud znáte, tak víte, if you know what I mean. jdu na partičku a nevím, v kolik to bude končit, pokud to nestihnu uploadnout ráno, tak bych to možná, to ještě nevím, stihl uploadnout večer, ale to uvidím, jak budu unavený, protože ono to, jakoby ta partička, to bude v pohodě, ale nevím, jak to bude vlastně jakoby předtím. Takže to byly jen takové krátké informace, co bych vám chtěl říci. Já doufám, že to chápete, doufám, že jsem vás tím nějakým způsobem nesklamal. A taky doufám, že prostě to chápete, že to nebudu uploadovat, proč to vlastně natáčím, proč vám to říkám, my se Snečkem vydám jsme se rozhodli, což jste asi poznali, že chcem uploadovat pravidelně a ne prostě, že jeden den uploadneme, pak ne uploadneme tři dny, pak zase uploadneme jedno video, pak zase dva dny a takhle to bylo takhle prostě to nepravidelně, ale chtěli bychom uploadovat pravidelně, což teda si myslím, že se nám to zatím docela daří a nevím, prostě bych vám chtěl jenom tohleto říci, doufám, že to chápete a doufám, že jsem tím vás nějak nesklamal. Takže to by bylo všechno, já doufám, že se na mě nějak nezlobíte a pokud ano, tak se vám za to strašně moc omlouvám. Takže já bych se sám rozločil a u dalších videí se nás budu těšit a pokud to bude informálně o těch videí, co jsem měl uploadnout v sobotu a v neděli, tak je uploadnu samozřejmě v pondělí a úterý, prostě další týden, tak dejte odběr a budete informálně o tom, co uploaduju já i se Snečkem videa samozřejmě.
No, to už by bylo vážně všechno, takže já se s vámi loučím a adios.